Super, tak kdo z vás řeší nějaký obsah, když budu pokračovat v té anketě od Toma? Víceméně většina. A kdo z vás zná SEO? Pořád nechte ruku nahoře. A kdo to SEO reálně nějakým způsobem řeší? Takže zhruba možná 3/4. Super, já budu dneska povídat trošku téma, který je takový SEO pro lenivý, to znamená, máme nějaký pozice a chceme větší návštěvnost, aniž bychom si hráli o to, jestli budeme první, druhý, třetí, nebo devátý, nejde bože desátý, jedenáctý. A když si podíváte na výsledky vyhledávání, v tomhle případě na Google na slovo olympiáda, že jo, teďka trendy téma, a podíváte se, kde vlastně jsou ty výsledky vyhledávání v rámci SEO, tak je to tady tenhle zelený blok, to znamená, že tohle to SEO v podstatě jakoby není. Není to ten pravý způsob, jak se můžete dostat se svým obsahem někam nahoru na viditelné místo, tak aby se na vás lidi proklikli. Takhle to vypadá na seznamu. Slovo olympiáda stejný jako na Google a ten výsledek vypadá takhle. Takže tady jako SEO v podstatě není. A já slibuju, že tohle je moje poslední animace na téhle prezentaci. Kdo používá reálně seznam? Kdo hledá na seznamu? Asi 3 lidi. Kdo má nějakou významnou část návštěvnosti z organiku ze seznamu, to znamená alespoň 30%? OK, 20%. Pak tak málo. Já myslím, že to jenom nevíte a ten seznam tam pořád nějakou roli hraje. Každopádně, slovo olympiáda je informační dotaz, to znamená jako těžko říct, jestli v rámci vašeho biznesu by se vyplatilo, jsou tady nějaké e-shopy, magazíny a tak dál. A když se podívám na nějaký ryze komerční dotaz, proteinové tyčinky, tak zase produktové reklamy, PPCčka, tady nějaký knowledge panel a naše klasické SEO, tak ho máme rádi, je někde tady. To znamená de facto nějaký čtvrtý výsledek, nebo čtvrtá pozice, je první pozice v SEO. Na seznamu to vypadá podobně, že jo? Seznam nějakým způsobem časem vždycky dojde k tomu, k čemu došel už Google třeba před rokem nebo dvěma lety. Jo, prostě asi sadou různých testů si seznam odvodí, že to, co udělal Google, by mělo smysl i pro něj. Že jo. Takže tady zase 4 reklamy, které jsou relativně novinka, pár dní na seznamu. Potom klasické výsledky SEO, pak tady jsou firmy. Firmy jsou náhodou web seznamu. Pak se tady můžete potkat ještě zboží.cz, produktové reklamy a tak dále a tak dále. To znamená, že tohle je svět tak, jak teďka existuje. To znamená, že my ho musíme přijmout anebo se vzdát a řešit jiný kanál než SEO. A my musíme, jako my SEO konzultanti, vy lidi, kteří řeší SEO, buď to zaujmout, anebo nemít návštěvnost. Protože když se vrátím zpátky, tak tady je takových rušivých prvků všude, že proto, aby člověk klikl sem na ty neplacené výsledky, tak to je skoro zázrak. Že? Samozřejmě ne všechny dotazy vypadají, nebo ne všechny výsledky na všechny dotazy vypadají takhle. Nikde nejsou reklamy, nikde nejsou tady ty produktivní reklamy a tak dále, a tak dále. Každopádně, já jsem líný člověk, už prostě od narození a nerad řeším některé věci, které bych řešit nemusel, to znamená, mám rád automatizaci, rád deleguji, jako třeba tady Michal, který zmiňoval, že rád deleguje věci, takže já třeba u nás v agentuře už moc věcí neřeším, už to tam jako řeší tým, což je hrozně super. A v rámci SEO je super být líný v té chvíli, když už máte nějaké rozumné pozice, ale ještě třeba nemáte takovou návštěvnost, jakou byste mohli mít. A je dobrý se zamyslet, proč lidi, kteří řeší PPC reklamu, dokážou psát mnohem lepší texty, než dokážou psát lidi od SEO, proč tam je mnohem jakoby, lepší textace, proč tam je mnohem líp nebo víc výzev akce a tak dále, a tak dále. Mám tady pár příkladů. Tohle ten první výsledek je PPC reklama firmy A-Price, kde vidíte, že tady, když porovnáte ty 3 titulky, ty modré části, tak ten první je prostě zaujímavý nejvíc. Jo? Mám tady o 60% levněji, nějaké číslo a tak dále, a tak dále. Další věc, Alza. Smart televize na Alza, interaktivní a zábavné, jo? Což je o něco lepší, než je prostě tady tohle. Takže i v jedné firmě, jako je Alza, tak PPCčka, že dokážou dělat mnohem lepší texty, než dokážou dělat lidi od SEO. 100 tabletů týdně. To stejný Invia. Jo, zase mně přijde, že tenhle ten výsledek, ten placený, je mnohem, mnohem lepší, než tenhle ten výsledek dole. Co je na tom zajímavý, tak jak ty reklamy, tak neplacené výsledky vedou na stejnou stránku. To znamená, že jak PPC specialista, tak SEO specialista
můžou používat to stejné, stejná klíčová slova, stejné výzvy k akci a tak dál, aby přiměli toho člověka kliknout na ten jejich web. Ale přitom my si pořád stěžujeme, my lidi ocel, že ty PPCčka, že nám prostě vyžírají tu návštěvnost, že jo, mají tam víc reklam, byly tam prvně tři, teď jsou čtyři, teď jsou prostě nějaký obrázkové reklamy, PLAčka a tak dál. Ale když si podívám zpátky, tak si myslím, že se to jako docela můžeme sami. Že ty texty jako neděláme tak dobrý, jak bychom mohli dělat. Takže jak na to? Pojďme se vše odvázat. Jo, víme, že tam je potenciál, že PPCčka fungují, a myslím si, že svatá trojice si to zaslouží a jako svatou trojici považuji tyhle tři věci. Titulek, URL adresu a tenhle ten krátký popisek plus nějaké další featurey, jako jsou třeba hvězdičky, obrázky u receptů a tak dále a tak dále. Krok číslo jedna, inspirace. Můžeme se inspirovat bulvárem, že jo. Ten dělá úplně krásný názvy článků, tím pádem i titulky. Gotů Silvestr v kasínu, 100 000 do kapsy, navrch šampus a kaviár. Tohle je docela pěkný titulek, který je teda na konci useklej, ale vyznívá to dobře. Drahoš, Horáček a teď i nový muž. Zemanovi se opravdu postaví. Jo? Krása asi nechtěného. A nebo cíl? To je otázka. Takže hlavní myšlenka téhle prezentace je, mám stejné pozice, chci vyšší míru prokliku. Chci víc lidí, kteří vidí mou stránku, dovést k sobě na web. Krok číslo 2. Nebo krok číslo 0 možná, v tomhle případě, je poznat cílovku. To znamená, vy víte, nebo měli byste vědět, kdo jsou vaši klienti, zákazníci a podle toho vytvářet obsah, podle toho s nimi komunikovat, podle toho držet nějaký jednotný styl té komunikace. Jo? Když jste firma, která se chce tvářit seriózně, tak asi nebudete v těch titulcích a v té svaté trojici třeba tykat a být takový žoviální, naopak budete formálnější a tak dále a tak dále. Víte, že třeba vaše cílovka slyší na nějaké konkrétní konkurenční výhody více než na jiné. To znamená, tohle jsou ty věci, které potřebujete zjistit. Další krok, poznat konkurenci. Když si podíváte na výsledky vyhledávání, tak tam nikdy nejste sami. Vždycky tam máte x dalších konkurentů. To znamená, když děláte jakýkoliv obsah, jakýkoliv titulek, popisek, meta description a tak dále, podívejte se, jak to má konkurence a udělejte něco lepšího. Jo, to říkám si Marek Prokop, buďte buď to první, anebo buďte nejlepší, anebo to nedělejte vůbec. Zkamarajte se s člověkem, který řeší PPC kampaně, protože PPC kampaní se dá mnohem a mnohem a mnohem lépe věci otestovat než SEO. SEO věci otestovat je jako, nechci říkat úplně nereálné, ale mnohem, mnohem těžší. PPCčkař vám dokáže zjistit, které konkurenční výhody jsou důležitější, to znamená, že na ní lidé klikají víc, že ty lidi, na které na ně klikají, potom dokonce dokončí tu akci, kterou po nich chcete, dají vám e-mail, dělají objednávku, dají vám komentář, přečtou si článek až dokonce a tak dále a tak dále. Takže budete mít data z těch PPC kampaní, je super start pro to, abyste mohli vymýšlet, co vlastně v tom titulku a tak dále zlepšovat. Takže co jde optimalizovat pro to, abyste při současných pozicích měli větší návštěvnost? Titulek, URL, meta description, takže ten krátký černý popisek pod titulkem a URL, jak na Google, tak na Seznamu. Potom můžete používat nějaká strukturovaná data, potom si povíme, co to je a proč to je dobré. Feature snippety, takové automatické odpovědi na dotazy, třeba co je pivo, jaký je kurz eura versus koruny a tak dále a tak dále. A potom osnovy a sidelinky, což jsou takové rozšířené texty odkazů, které můžete vidět jak na Google, tak i na Seznamu. Takže, titulky. Tady jsem si dal nějaký příklad, který mě přijde jako hodně, hodně smutný u relativně známého webu, což je peníze.cz. Je tady někdo z peníze.cz náhodou? Super, takže můžu jít to dál. Jo, v 90. nebo dřív se prostě dělalo to, že jste měli seznam klíčových slov, měli jste k tomu vstupní stránku, tak jste ty klíčové slova naházeli prostě tady za sebe, že jo? Nezájem. Mám stránku pojištění, tak tam jako naseru všechny další slova, které lidi hledají. Jo, a budu doufat, že to bude fungovat. OK, ale když máte jako další 9 výsledků, a těch dalších 9 výsledků vypadá mnohem, mnohem líp, že prostě ten titulek je takový šťavnatější a chcete na ně kliknout, tak vám tady utíkají návštěvníci. Co do toho titulku teda dávat? Čísla. Čísla jsou super. Když skenujete stránku, tak určitě na číslech vám jakoby zabrousí to oko na ten výsledek víc. Co do čísla můžete dávat? Cenu od do, přesná cena a tak dále a tak dále. Počet produktů v kategorii, takhle to měl krásně ten nabytek, který teda minulý rok zkrachoval,
ale nemyslím si, že by to bylo kvůli tomu, že měli jako takový ty titulky. Procentuální slevu, že jo, máte nějakou akci, tak to tam prostě nacpěte. Aktuální rok, jo, třeba ty peníze CZ by tam mohly mít pojištění na rok 2018. Jde teďka pojišťovat auto, jako jsem tenhle týden dělal já, tak nechcete číst články prostě porovnání pojištění z roku 2004 nebo 2014, chcete prostě aktuální věci. A tohle to vám dokáže krásně zvýšit tu míru prokliku. Když máte tříletou záruku, je to zase něco navíc, dejte to do titulku. A tak dále, a tak dále. Těchto těch věcí je spoustu a jo, to je pro ně vymyslet, potom je ideálně otestovat v PPCčkách a potom je dát i do stránek titulků. Tak, pár příkladů. Tříletá záruka. Tři roky záruka zdarma. U tady toho webu jsme to zase prvně otestovali v PPCčkách, viděli jsme, že to funguje, tak jsme to prostě nacpali do kategorií v e-shopu. Ukázka číslo 2. Akce 2018. Znamená, jde tady krásně vidět, že tahle ta stránka řeší nějaký aktuální téma a že ty slevy budou aktuální, že to nejsou slevy z nějakého minulého nebo předminulého roku. Další krásná ukázka je malý princ od 141 korun. Heureka, která je prostě agregát produktů, tak si může dovolit tam dát tu nejnižší cenu na ten produkt, který má v databázi. Úplně super. Tak, co funguje dál? Měli jsme čísla. Teď máme nějaký CTAčko, to znamená výzva k akci. Kupte si, jo, klasika. Podívejte se, x top super hypertypů, že jo, asi jste každý četl nějaký článek třeba na chili.cz a tak dál, 10 věcí, které musíte udělat předtím, než vám bude 30, 150 tisíc věcí, které musíte udělat předtím, než umřete a tak dál, a tak dál. Jedna otázka, jestli potom ty lidi čtou celý ten článek, já třeba o tom čtu jenom ty nadpisy a to mě stačí a žiju s tím, ale dokážete určitě jako zaujmout lidi, aby na vás klikli. Hlásili se tady asi tři lidi, kteří chodí na Seznam nebo hledají na Seznamu. Já chodím na Seznam taky, teda spíš hlavně kvůli pracovním důvodům. Ale jdu třeba na Seznam něco hledat a najednou tam uvidím prostě nějaký článek ze Super.cz, z bulváru Seznamu a uvidím tam třeba nadpis, já nevím, ukázala kozičky. Předtím jsem chtěl jít hledat seriózní věc, že třeba bazény v akci pro klienta, uvidím tam tenhle ten nadpis. A najednou si uvědomím, že už jsem půl hodiny na Super.cz a sjíždím tam prostě jako obrázky, texty, že jo. Oni prostě zaujali mou pozornost, i když by neměli, jo. A to je něco, o co byste si měli snažit i vy. Samozřejmě v rámci toho vašeho webu, jo. Michal tady krásně zmiňoval v té případovce, že některý obsah musel z webu smazat, protože nebyl pro tu cílovku tak dobrý. To znamená, jako nesnažte se tyhle ty bulvární věci dělat až za hranu, proto aby to zničilo váš jakoby biznis, nebo abyste vyprali před vašima zákazníkama, klientama, jako nějaký mimoni. Tak, pár ukázek těch CTAček. No, tohle je e-shop, kategorie e-shopu, kde byste si říkali, jako, co tam můžu vymýšlet, ale i tady to prostě dali. Kupte si je online. Jo? Hledáte navijáky, třeba nevím, rybáři neví, že si můžu koupit online, to je moje domněnka, neznám jako cílovku rybářů, ale teoreticky nějaký starší rybář, kde neviděl s tím, co může koupit online, a tady to vidí, řekne super. Stáhněte si zdarma e-book o uživatelském testování. Jo, tady je jako krásně vidět, co tam asi na té stránce najdu. Takže co funguje číslo 3? Klikuchtivost. Nějaká tajemnost. Když hledáte dneska počasí, výsledek fotbalového zápasu, nebo výsledek hokejového zápasu, obecně všechny zápasy, tak Google a Seznam de facto taky dělá to, že vám na jednoduchou odpověď dá na jednoduchou otázku dá přímo odpověď. Chcete vidět počasí v Praze? Máte to přímo v Google. Chcete vidět, jaký je kurz Bitcoinu? Máte to přímo v Google. Chcete vidět, jaký bude zítra počasí? Máte to přímo v Google. Chcete vidět, jaká je vaše IP adresa? Máte to přímo v Google. Když budete mít web založený na tady tomhle, tak té návštěvnosti organické nebudete mít moc. Skoro nebudete mít žádnou. To znamená, zkuste být trošku tajemní v tom a nedejte na první dobrou vědět, co vlastně by se měl ten uživatel dozvědět v nějakém dalším textu. Znamená, že neznáte nebo nedáte hned odpověď na ten dotaz, který člověk chce. Pokud hledá jenom jako výsledek zápasu, nebo že Ledecká dneska vyhrála druhý zlato, super, gratulujeme, tak jako se nemůžete dostat do toho, že tu návštěvnost budete mít. Jo, 0-0 je prostě konec. Já jako nemoc velký fanoušek sportu, mě stačí vidět výsledek. Nepotřebuji vědět, kdo přihrával, kdo prostě si tam zlomil nohu, kdo koho fauloval, kdo dostal žlutou kartu, červenou kartu a tak dále. Jo, to už je pro jinou cílovku. Takže zase nějaký příklad, jak by to mohlo fungovat. 15 nejlepších jsou nástrojů, za které nezaplatíte ani halíř. Super. Jsem prostě člověk, který jako socka, že jo, klasický Čech,
chci řešit SEO a nechci platit žádný nástroj. Paráda, tak tady mám 15 nástrojů, který mi to vyřeší a já pak nebudu muset asi nic dělat. Další ukázka. 5 zaručených typů, jak přežít ráno pro prohýřené noci. To se vám bude hodit zítra, když půjdete na afterparty, což doufám budete, protože afterparty je kolikrát nejlepší celý konference. A je to zase jako něco, co byste mohli, jak byste mohli zaujmout tu pozornost toho uživatele, jo, který by na vás mohl kliknout. Takže prostě bulvár, jak funguje. Jo, tady se ještě dovolím pár nějakých mých oblíbených titulků. Jo, tady, protože jsme z Brna, tak aktuální události z Brna, že Jiří Kajnek ohrožení života a zajít mu prskla CFK. Nebo víme, jak dlouho trval nejdelší sex na světě. Jak dlouho mám to tady, protože jsem čekal ten dotaz. 24 hodin v kuse, 34-letý muž během něj vystřídal neuvěřitelných 57 partnerek a podle jeho slov to nebylo vůbec jen tak. Musel se na to dle vlastních slov náležitě připravit. Ale potom to nedoporučuji dělat, protože mladí potom skončil v nemocnici. Takže 24 hodin, kdybys chtěl 25, tak budeš mít nejdelší sex na světě. Tak, další věc, opět z Brna. Oplý mladík, 22, se ztratil v brněnském lese. Hledej světýlko, poradil mu otec a zalarmoval strážníky. Jo, bulvár to prostě umí. A poslední ukázka z bulváru. To je husa. Při producírování Brnem dostal ozbrojený doprovod strážníků. A tenhle článek je fakt reálně o zvířeti jako huse, která chodila někde po ulici a strážníci ho tam naháněli. Jo, takže bulvár to umí, dá se tím inspirovat, dá se to de facto zakomponovat k jakýmukoliv webu, je to jenom o té inspiraci, zase tady se odkážu na Michala, který to zmiňoval, máte hlavní téma a nějaké boční témata, zkuste to napárovat tak, abyste mohli tady těchto věci využít. Co ale dobrý javor, titulku je brand. Jednak aby, když někdo zná už váš brand, tak to využijete. Na druhou stranu tím můžete budovat i brand v rámci vyhledávačů. Například takový Datart dává brand na začátek, což je jedna z mála značek, který to takhle dělá. Já když jsem zjišťoval proč, tak mi bylo řečeno, že si Datart myslí, že mají tak super značku, že když ho dají na začátek, tak budou všichni chtít kliknout. Možná to také, možná to je změřený, těžko říct. Další věc, symboly. Jakýkoliv věci, kterými se můžete trošku odlišit, když člověk scrolluje v rámci té stránky, tak je hrozně super. Jo? Zkoušejte různé věci, testujte si, jestli vám to zvýší míru prokliku nebo ne, na konci vám potom ukážu, jak se to dá dělat. Někde je fajn zkoušet různé přístupy, které se vám na první pohled zdají, že jsou úplně debilní. Asi před rokem, možná rokem a půl, se někde objevilo na Mozu nebo nějakým americkým online časáku, že Google aktuálně zobrazuje tady tenhle typ fontu ve výsledcí vyhledávání. Tak mě nenapadlo nic lepšího, než to prostě u jednoho klienta vyzkoušet. Jo, nakonec jsme zjistili, že na desktopu ta míra proklouče nahoru, ale na tabletech a na mobilech byly místo tady těch písmenek jenom čtverečky, že jo? Takže tam lidi moc nepočetli, takže jsem šlo se dolů. A když jsem to zprůměroval, tak se vlastně nic nestalo, tak jsme to vrátili zpátky. OK, zkusili jsme, nevyšlo, tak třeba vyjde něco příště. Pak tady máme smajlíky, že jo? Ty jsou za mě trošku na hraně, protože je ze dvou důvodů. Google je někdo zobrazuje a pak zase vypne, takže nemáte jistotu, že tam budou. A někdy je to až takový jako moc vykřičený na mě, když scrollujete těma výsledkama vyhledávání a teď tam najednou jsou tady tyhle všechny možné věci, tak je to jako na zváženou, jestli je používat nebo ne. Tohle je ukázka z mobilu, tohle je ukázka ze stolních počítačů. Co je důležitý, tak všechny tyhle ty věci, které jsem tady zmiňoval, ať už je třeba sleva 2018, cena produktu a tak dále, tak tyhle ty věci nemusíte dělat ručně. Kdybyste měli e-shop typu Alza, já nevím, stovky, možná tisíce kategorií, tak asi jako nepůjdete a nebudete manuálně upravovat každou stránku. Pobavte se s programátorem. Sedí tam nějaký programátor teďka? Jeden, dva, pár, super. A programátor vám určitě v tomhle pomůže. Když mu řeknete, přidej mi do všech stránek, kategorií, článků, vydefinuji v téhle množině, něco na konec titulku, tak vám s tím určitě rád pomůže a ušetříte hodiny a hodiny. Takže super tip za mě. Tak, co dál s URL? Že URL nějak máme, co s ním bude dělat? Bez ním dělat vůbec něco? De facto moc ne. Co může vyhledávač zobrazit, je drobečková navigace. To znamená tahle ta část a tyhle ty části. To je de facto jediná věc, kterou dokážete z URL dělat, když zase pominu takové ty prasárny, jako jsou nějaké takové ty věci. Běžte pět, může to fungovat, vyzkoušet, otázka, jestli by to spíš ty lidi neodrazovalo. Záleží, v jakém to segmentu. Takže to byl URL, rychlovka.
Jak vytvrdíme meta description? Meta description je ten černý text, který si může zobrazovat pod titulkem a URL. Tady je potřeba zmínit, že Google s tím trošku pošachoval v prosinci minulého roku. I byla nějaká maximální délka, kterou Google dokázal zobrazit. Teď umí zobrazit delší délku, znamená podle tady toho obrázku nějakých až 290 znaků, ale jenom na desktopech. Bing, Yahoo umí míň. Tenhle ten počet znaků umí plus minus i seznam. No jo, ale na mobilech umí 130 znaků. A protože nemůžete mít víc meta description než jenom jeden, tak co s tím? Takže doporučení je, do prvních 130 znaků dejte to nejdůležitější, co na té stránce máte, včetně těch výzev akcí, čísel, konkurenční výhoda a tak dál. A do zbytku buď to nedáte nic, anebo se s tím pohrajete pro ten případ, že by se ten description zobrazil delší. No jo, ale pak je ten problém, že vyhledávače, ať už je to Google, Seznam, Bing a tak dál, ten description může úplně ignorovat. To znamená, že na nějaký typ dotazu oni vám dají úplně něco jiného. Ale tím, že budete mít ten description odladěný perfektně, tak snižuje to pravděpodobnost, že se tam dostane ten description a ne něco jiného. Tady mám ukázku na slovo Wimbledon a Wimbledon tenis, kde je na první pozici Wikipedia, v obou případech stejná stránka, a jde vidět, jak ten description vypadá. Jo, tady vypadá takhle, na dotaz Wimbledon, na dotaz Wimbledon tenis vypadá jinak. Takže to je prostě realita a je potřeba s tím nějakým způsobem počítat a myslet na to. Tak co dál s descriptionama? Zase fungují nějaký znaky. Sluníčko, když prodáváte svítidla, super. Co tam dává Alza, jsou tady tyhle ty fajfky nebo znak Nike, nevím, jak se tomu oficiálně říká. Jo, Alza to má možná změřený, protože to má napříč všema kategoriema. Mají zase nějakou šablonu, odkazuje se na to, že to nemusí dělat všechno ručně. Mají nějakou šablonu pro kategorie, kde mají název kategorie, potom nějaké výrobce a potom mají tenhle ten text stejný na, si myslím, všech kategoriích. To znamená, krásně se to zjednodušili, protože ví, že to funguje. Další věc, strukturovaná data. Strukturovaná data jsou obecně způsob, jak kusem kódu v rámci stránky zvýraznit nějaký obsah tak, aby byl strojově čitelný. To znamená, když máte produktovou stránku, máte tam obrázek, název produktu, popisek produktu, cenu, dostupnost, velikosti a tak dále. Když to označíte strukturovanými daty, tak to dokáže vyhledávač nějakým způsobem zpracovat a porozumět tomu. Díky tomu dokáže potom Google zobrazovat takovéhle výsledky pro recepty. Vidíte tam obrázek, hodnocení toho receptu, počet lidí, kteří ten recept hodnotili, a dokonce i dobu vaření. Takže kdybyste chtěli uvařit svíčkou za 30 minut, tak víte, že jste prostě v prdeli a neuděláte to. Takže svíčkou za 30 minut jako neuvaříš. Další věc, co dokáže Google zobrazit, jsou recenze, respektive tady tyhle ty hvězdičky. Máme tady hodnocení x z 10, potom bude ten hodnotitel, buď to je to přímo konkrétní člověk, živá osoba, nebo tam může být i web. Dá tady jsou ty produkty, které jsem zmiňoval. Tady je ukázka pro iPhone, s hodnocení, počet hlasů, nějaká cena a skladovost. Tady se může stát to, že když budete prostě mít blbý produkty, tak vám lidi budou hodit, takže budou mít jednu hvězdičku. Takže místo toho, aby vám zvýšili míru prokliku, tak naopak na to lidi chtít klikat nebudou. Taky jsem to zažil a pak je prostě, pak jsou dvě možnosti. Ideálně produkty neprodávat, anebo vyhodit ty hvězdičky, aby to lidi neviděli a viděli to, že vás na webu. Až na webu se rozhodli, že vlastně ty produkty koupit nechcou, protože jste za prd. Další možnost, pokud máte na webu interní vyhledávání, což WordPress standardně má, tak si můžete do strukturovaných dat přidat kus kódu, který dokáže udělat tohle. Na brandové dotazy vám zobrazí tenhle ten vyhledávací panel, kam vy můžete zadat další upřesňující slovo a Google vám bude hledat už jenom v rámci téhle domény. Google toho dokáže zobrazit poměrně hodně. Za tyhle ty věci děkuju Pavlovi Ungurovi, který to jsem dělal s Filipem Postavcem. A tyhle ty žluté oblasti, nebo zlaté oblasti, dokáže český Google aktuálně zobrazit. Český výsledcí vyhledávání. Ty, které jsou světle modré, tak ty aktuálně zobrazit neumí, ale protože umí zobrazit v Americe, tak možná je bude časem umět zobrazit i u nás. Tak, když chcete dělat strukturovaná data, tak jaký je za mě ideální postup? Udělat si... Jasně. Ještě stoupnu k tomu. Máš? Super. Takže ideální postup v nasazení strukturovaných dat. Zjistit, co na webu vůbec máte, udělat si nějaký audit,
To znamená, máte tam určitý typy stránek, články, produkty, kategorie, recepty, já nevím, co dalšího. Potom vybrat správná strukturovaná data. Ideální postup je takový, že půjdete na ten odkaz, který vede na nápovědu Google, a tam si podíváte, co umí Google zobrazit. Že umí zobrazit recepty a ty další věci, které byly zlatě. Tak tyhle ty věci byste měli primárně nasadit, protože nasadíte nějaký další strukturovaný data, který nedokáže Google ani se tam zobrazit, tak vám nepřinesou to, o čem se tady bavím, a to znamená vyšší míru prokliku. Další krok je to nasadit, to znamená ty tři programátoři, kteří tady sedí, tak to je jejich úkol. A pak si ověřit, že to funguje. A to je krásný nástroj pod tímhletím odkazem, kam zadáte URL nebo kus vašeho kódu a nástroj vám řekne, jo, máte to dobře, nemáte to blbě, chyby jsou tady. No a potom ten nejoblíbenější krok, a to jsou prachy, že jo. Návštěvnost, která bude konvertovat a bude vám prostě přinášet peníze. Tady tip na WordPress plugin, který spoustu těch věcí, které jsem zmiňoval v rámci strukturovaných dat, umí nasadit. Takže určitě doporučuji tenhle ten plugin. Bude někdo fotit? Nemůžu na další slide. Fotíte? Super. Tak jo, feature snippety. Zmiňoval jsem, co ty feature snippety zhruba jsou. Je to přímá odpověď na jednoduchý dotaz. Takže kdybyste nevěděli, co je pivot, tak si to můžete vygooglit. Google vám k tomu dá takovouhle krásnou odpověď, že to je kvašený alkoholický nápoj hořké chuti vyráběný z pivovaru, z obilného sladu, vody a tak dále, tak dále. Když vám stačí tohleto odpověď, tak prostě jdete pryč a nebudete se proklikávat i na ten výsledek, že jo. To znamená, že spoustu lidí se tady toho bojí a myslí si, že když tady tomu půjdu naproti, tak si vlastně tu návštěvnost úplně jako odepíšou. Jo? Což jako může být pravda na tenhle typ dotazů. Jako když fakt nevíte, co je pivo, což tady doufám nikdo není, že jo. Kdo neví, co je pivo? I Slováci ví, že jo, doufejme. Ber. Takže kdybych ale chtěl vědět, já nevím, nějaký hlubší informace o tom, co je pivo, tak bych se stejně proklikl. Jo, ale když jsem prostě, já nevím, z Marzu a nevím, co je pivo, vygooglím si to, super, vím to a jdu dál. Já tady chci ještě ukázat nějaký data, které vám ukážou, že tohle to není podřezávání si žil, ani podřezávání větve, ale že ty feature snippety opravdu fungují. Prvně nějaký statistiky, které jsou jako veřejně dostupné, dva grafy, oranžovej, který ukazuje míru prokliku pro výsledky, které mají ten feature snippet, a modrý, možná nějaký azurový pro dámy, znamená výsledky bez feature snippetu. Tady jde krásně vidět, že to narostlo. Druhý graf, který říká víceméně to stejný, závěr z tady toho nejhlavnější je tady. Znamená, že míra prokliku vzrostla ze 2% na 8%. Super. Jak se na ty feature snippety dá dívat a jak to třeba já nabízím klientům, tak je zase přes peníze. Jo, vezmete si tady tyhle klíčové slova, na který se může feature snippet zobrazit, to jsou klasicky co je něco, jak něco, kde něco. Podíváte se, jaká je hledanost na Google za měsíc, podíváte se, kolik byste museli platit v PPCčkách, abyste byli někde nahoře, protože feature snippet je nultá pozice v rámci SEO. Pak napočítáte, kolik by vás teda stála nějaká ta návštěvnost, kdyby všichni klikli na ten váš výsledek, což samozřejmě nestane. A já všechny věci rád přepočítávám na rok. Kolik zaplatím bance na poplatcích, kolik vydělám za rok, kolikrát budu mít něco za rok a tak dále a tak dále. A tady jde potom vidět, kolik by mě to reálně mohlo za rok stát. To znamená, že já mám možnost se dostat do feature snippetu na slovo, co je web hosting, tak ušetřím 71 tisíc. Mínus nějaká práce, která by na tom byla samozřejmě. Dalších pár ukázek klíčových slov i na nějaká jako zajímavá slova, která můžu konvertovat. A to je, jak jim jsou rozdata a tak dále a tak dále. Jo, tady se můžete dostat třeba i na 100 000 ročně, což je docela jakoby zajímavá částka. Tak, ale protože nemám rád žádný statistiky, které si sám nesfalšuju, tak tady mám jednu vlastní statistiku. A to je na dotaz, co je PPC, kde se zobrazuje feature snippetu náš agenturní web. A když se podíváme do Analytics, tak tady jde krásně vidět, že tady je někde ten zlom, kdy se feature snippet začal objevovat a krásně ta návštěvnost narostla. Pak tady jedné klientské data, je to scéna zlata, zase tady to nastalo a tady to krásně rostlo. Tady mám schovaný čísla, abyste nic neviděli. Takže jak na to? Krok číslo jedna, vydefinovat si klíčová slova, na která se můžete zobrazovat. To znamená klasicky, co je něco, jak něco a tak dále a tak dále. Podíváte se na konkurenci, jestli už ta konkurence vám náhodou ten feature jste ten nevyžrala. To, že tam je, neznamená, že tam nemůžete dostat vy, jenom musíte být lepší.
Krok číslo 3 je příprava obsahu té stránky. V té stránce musíte dát jasně odpověď na ten dotaz. Když se ptáte, co je pivo, tak musíte hned ideálně nahoře na té stránce napsat pivo jako vaší nápoj, který je vyráběný ze sladu chmele, blablabla. Krok číslo 4 je požádat o reindexaci, to znamená, aby k vám znovu přišel robot Google a tu stránku si k sebe stáhnul, anebo můžete jenom čekat, on tam dřív nebo později přijde stejně sám. Tady na tom odkazu najdete slajdy na prezentaci, kde je to vysvětleno trošku detailně, kdyby vás to zajímalo. Takže to byly feature snippety, pak tady máme osnovy a site linky. Osnovy to nazývá Seznam, site linky to nazývá Google a je to úplně to stejné. Jak to vypadá? Jsou to tady tyhle ty rozšíření, odkazy v rámci jedné stránky. Standardně se tomu říká HTML kotvy, to znamená, že zase nějaký rozšířený výsledek, který dokáže zaujmout potenciální návštěvníky. Jak na to? Tohleto je možná ne úplně programátorská věc, tohle určitě zvládne udělat každý. Uděláte v rámci dané stránky kousek tady toho kódu, případně kousek tady toho kódu, že bude to nějaký IDčko, nebo HTML tak pro odkaz s atributem name, a pak se na ně musíte odkázat. Asi znáte Wikipedii, že jo, každý. Když je ta stránka delší, tak tam máte takovou tu navigaci, takovým obdélníku nahoře vlevo. Tak to je přesně to, o čem tady mluvím. Takže když nevíte, jak na to a zapomněli byste, že jsem vám tady říkal, tak si podívejte na Wikipedii, jak to má ona a prostě to obšlehněte. Co je super to, že když už konkurence něco dělá, tak vy se můžete podívat, jak to udělala, co má v kódu, jaký klíčový slova používá a tak dále a tak dále. Tak a protože jsem založením, nebo jsem, taky jsem studoval informatiku jako Míšo, a protože jsem analytický typ a nerád úplně střílím takhle od boku, jsem takový jako spíš uspořádaný než chaotik a spíš jakoby analytický než kreativní, tak když se jako začínám a takhle se drbu na hlavě a říkám si, čím mám teda začít, tak ideálně potřebuji nějaký data, abych řekl, jo, tahle stránka dává smysl, tahle ne, tady to udělám za rok, za měsíc a tak dále. Tady odkážu se na nějaký další článek, tady dole, kde je krásný přístup analytický, který vám řekne, že si máte stáhnout data ze Search konzole, potom vám ukáže nějaký vzoreček, jak se napočítat, která stránka se odchyluje od nějakého standardu nebo průměru u vás na webu. To znamená, že když máte průměr CTR míry pro kliku X a tahle ta stránka je pod tím průměrem, tak tady budete mít minus 21%. Pak se dokážete v Excel nebo v Google Sheetech udělat takhle krásně vizualizovaně, to znamená, že tyhle ty stránky červený jsou ty, které byste měli začít, protože ty se chovají pod průměr. Další možnost, jak tady tomu přistoupit, je Search Console. Search Console je nástroj zdarma. Kdo zná Search Console? Super, spoustu z vás. A tam to uděláte jednoduše tak, když se zobrazíte jednotlivý buď to dotazy nebo vstupní stránky, seřadíte to podle impresí, to znamená, kolikrát lidi viděli reálně vaši stránku vyhledávání, a potom hledáte ty stránky s co nejnižším CTRkem. Už tady mám CTR 0,02 a na tenhle ten dotaz jsem byl zobrazený 608 tisíckrát, tak je to docela špatný, že jo? Jako jenom 0,02 lidí, co to vidělo, na mě kliklo a jsem na nějaký šestý pozici. Takže tohle by šlo pravděpodobně nějakým způsobem zlepšit. Už tohle je zase nějaká prioritizace, jak přistupovat analyticky k tomu datu. Když nemáte Search Console, nebo se k němu můžete nějak dostat, tak to můžete udělat jednoduše tak, že si v Analytics vyfiltrujete jenom přístupy z organiku, jako dimenzi si dáte vstupní stránku a seřadíte se podle návštěv. To znamená, ty stránky, které jsou nejvíc navštěvované, si zaslouží největší péči. To je logický, jo. Takže už víme, čím začít, co udělat, a teďka ještě zbývá, jak se teda vyhodnotit, že jsme to udělali dobře nebo špatně. Protože ne vždycky to vyjde. Ukazoval jsem tady příklad s těma čtverečkou institucí, jo. Takže vyhodnocování. Vždycky je potřeba se vyhodnotit, jestli to dělám dobře nebo špatně. Protože i když já něco dělám po páté, po desáté, tak když to fungovalo 9krát, neznamená, že to bude fungovat po desátý. Takže je důležité ty věci kontrolovat a vyhodnocovat, že mají nebo nemají efekt. Já už nedám vůbec na svůj dojem, protože já se prostě brutálně mýlím. Když já sám nejsem cílovka toho webu, o který se starám, to znamená, že když prodávám navijáky na ryby a já sám nejsem rybář, tak vůbec nemám co soudit o tom, jestli tahle ta změna, kterou já navrhuji, je dobrá nebo špatná, protože o tom nic nevím. Můžu mít k sobě výzkum, OK, ale pořád soudit radši reální data, jestli to teda pomohlo nebo nepomohlo.
Takže je důležitá věc zapisovací změny. Teďka něco udělám na těchto těch x stránkách, tak si někam poznamenám, může být klidně Google Analytics, může to být poznámkový blok, cokoliv. Poznamenám, co jsem udělal. A potom se můžu za nějakou dobu, týdny, dny, měsíce, záleží, jakou změnu jste dělali, podívat do nějakého nástroje, který mi řekne, jo, je to dobrý, jde to nahoru, anebo je to nic moc, to znamená, to nic neudělalo, anebo je to hrozně špatný, takže to musíme vrátit zpátky. Takže jeden nástroj je Search Console, který teďka v nové verzi umí zobrazovat data o vyhledávání prý až nekonečně zpátky. Já jsem našel maximálně 16 měsíců, ale stejně tady vidím, že to je v podstatě rok. Takže zatím tam je de facto nějaký rok kusným zpětně. A tady už dokáže vidět nějaký trendy. Jo, tady mám třeba míru prokliku, tady ta tam je zelená a vidím, že třeba tady došlo dolů. A jestli tohle jsou ty stránky, které jsem upravoval, tak jsem tam něco posral a jde to prostě dolů. A nebo to může být roční trend, jo? Lidi prostě po Vánocích nebudou hledat dárky na Vánoce, jo? Lidi po Valentínu nebudou hledat dárky na Valentína. Takže je potřeba jakoby do toho zahrnout všechny další vlivy, které v tom roce jsou, na svátky, víkendy a tak dále, a tak dále. Další nástroj, který můžete použít, je Console Rocket, který se natahuje data ze Search Console a dokáže je uchovávat až 13 měsíců, což nebudete potřebovat, až bude ten Search Console nový fungovat dobře a ty data tam budou až x měsíců zpětně. Ale určitě je zajímavý nástroj, který je navíc pro 3 weby zdarma. Akorát jim dává přístup datum. Že? Takže to bylo vyhodnocování. Pak tady mám nějaké užitečné čtení, které jsem zmínil už v průběhu těch jednotlivých slajdů, ale ještě fajn zopakovat. A mám zhruba 2 minuty do konce, takže máme čas na dotazy. Vrátit, jasně, anebo sem. Tak, já teda pár dotazů položím. Bude prezentace dostupná třeba na WordCampwebu? Bude, určitě. Bude, určitě. Podle Google AdWords kurzů se symboly penalizují. Je to pravda? V PPCčkách možná jo, v organiku tomu nevěřím. Jestli se bavíme teda o těch symbolech, které jsem ukazoval, jako třeba šipka, smajlíky Google vypne někdy, ale neviděl jsem, že by na základě toho šly pozice dolů. Jaký je název toho pluginu? Kdo to pokládá? Myslím, ten plugin na to vkládání těch feature snippetů? To bude asi v prezentaci, ale zkusím. Název toho pluginu bude v prezentaci, ale když tak já ho tady najdu. Já ještě než to najdu, já bych vám chtěl dobrý tip docela. Říkal, že pokud chcete měnit v kategoriích a příspěvkách ty věci ve WordPressu, že potřebujete vývojáře, nepotřebujete. Pokud někdo používáte třeba WordPress oba Yoast, tak jste schopný si všechny tyhle věci vkládat pod příspěvkama, jste schopný si je vkládat do všech kategorií na jednou, to znamená ty kategorii, a tam si můžete vložit třeba šipku na začátek a on sám to propíše do všech kategorií. A výborná věc je, když si uděláte custom field, třeba s cenou produktu, já myslím, že komercáci by to mohli mít, tak jste schopný ten custom field z každé kategorie nebo z každého příspěvku si vložit proměnou přímo do toho titulku. Takže nepotřebujete programátory, všechno si dokážete udělat sami. Hledejte na webu WordPress by Yoast, tam se o tom všechno dozvíte, je to super věc. Super, díky za plnění. Hlasové vyhledávání roste jako prase. Je to tak? Nebude SEO jen o první pozici? Možná jo, to je otázka. Podle konference Google, která byla před 2 týdny, tak říká, že v Americe už je 20% dotazů pokladno hlasem, což je jako brutálně hodně. K nám to bude jako tak postupně probublávat, ale protože ty komunikátory neumí česky zatím, nebo aspoň většina, možná, že nám Android to umí, tak to bude jakoby s takovým zpožděním. Každopádně už teďka třeba ty hlasové komunikátory umí přečíst recept, umí přečíst článek, umí přečíst, já nevím, co dál, podcast umí pustit a tak dále, a tak dále. Takže otázka, kam se to bude vyvíjet. Možná, že vám dá jenom jeden výsledek, to je teďka. Čte to třeba Google Home z toho feature snippetu, možná, že vám dá potom na výběr první 3, těžko říct. Lze případně jak dostat produkt do feature snippetu? Produkt? Teoreticky jo, ale museli by se tam mít odpověď na ten dotaz v rámci té odpovědi, které, v rámci toho, na co se člověk ptá. Takže kdyby se někdo ptal na třeba, nevím, kolik váží iPhone, abyste to měli na produktové stránce, tak si myslím, že by to mohl projít. Ale je to jenom jako můj odhad, když jsem to ani neviděl, ani nedělal. Jak tedy vynutit meta description? Jak vynutit meta description?
Nějak. Nevynutíte ho. Prostě tam Google si zobrazí i seznam, co chce, na základě toho, co člověk vyhledává. Když mu přijde, že description je v pohodě, tak ho tam dá. Když mu přijde, že by tam mohl něco vytáhnout z textu stránky, tak to vytáhne z textu stránky. Odkaz na prezentaci najdete na webu určitě brzo. Kanada Česko 3-1 prej, takže super. Hurá. Super. Musíme máknout. Aspoň ta levická. Teď tady peníze.cz dělal se ho Pavel Unger, takže my jsme tam pokládali nějakou řečnickou otázku, kde dělal peníze.cz, prej Pavel, nevíme. Myslím, že by Pavel jako neudělal. Ale možná to dělal před diktaty, oni to potom zpeznili sami. A máme tady zase hokej. Takže nic, no, takže já děkuji moc Martinovi. Jsem doufám, že on je hrozně těžký tohle všechno nasadit nějak, ale zkuste si vybrat opravdu třeba 5-10 stránek, který vám přináší největší trafik. A zkuste si pohrát s těma metadescriptionama, hlavně s titlama. Dá se, Martin, ještě, okolik je lepší hrát se radši jenom s titlem, než metadescription? Okolik má větší účinnost změna titlu, než ještě s metadescription? Začal bych, určitě titulkama. A procentuálně dá se to nějak říct, okolik třeba, jestli je 70%? Procento země asi nedostaneš, SEO je prostě magie a nevím, jakože zkusil bych to, když to pomůže, tak bych tam nechal, když by to bylo špatný, nebo zpátky. Aha. Ale ty titulky mají prostě... Takže zkuste u 10 stránek, ze kterých máte největší trafik, zkuste si pohrát s titlem. V Google Search Console uvidíte nějaký čísla a já tady mám jeden dotaz, někdo své hlásil. Ještě doplní tomu metadescription, tak metadescription nemá vliv na to, jestli jste první, druhý, třetí, znamená nemá vliv na pozice. Titulek naopak ano. Takže poslední dotaz, tam je, já jsem si to nevšim. Podle čeho poznat dobrého SEO konzultanta, Martina? Ideálně podle referencí, až mu položíš pár záludních otázek. Znamená, kde jsou záludní otázky? Třeba záludní otázka je, o kolik procent je titulek důležitější než metadescription. Super, takže já moc děkuji Martinovi a poprosím o potlesk.